Ahoj, ahoj, vítejte u dalšího videjka ze hry Manor Lords. Jsem zvědavý, co nás dneska čeká. Kostel máme postavený, takže super, stále teda předběžný přístup verze 7.9.7.2. Jako jsme si říkali už minule, jedna z věcí je, co je aktivní, taky už teď je ta královská daň, která ovšem platí, myslím, až po dvou letech, co člověk jakoby začne, takže tady vidíte, zatím žádná daň se neplatí. Na to jsem minule zapomněl. Z těch věcí, co přibylo, ten shop jsme si ukazovali. A mělo by se ještě snížit, jestli si to pamatuju dobře, tak by se mělo snížit produkce na pile, protože pila produkovala zbytečně moc dřeva, údajně teda, což jsme tady. Takže zpomalená produkce na pile a snížení, řekněme, porodnosti ovcí na pastvinách, to by taky mělo být upravený. Královská daň se platí teda jednou ročně, podle té částky, která tam asi bude vypočtená, už jsem to myslím taky v nějaký hře viděl, že podle počtu obyvatel a tak vám to vyměřilo daň. Už vím, v Medieval Dynasty se to takhle platilo. Takže ta královská daň jednou za rok, ale jak říkám, je to až myslím po dvou letech, že vlastně třetí rok až podle mě, tak nějak to je prostě ještě omezený. Tak, to jsme si říkali, někdo si taky stěžoval na to, že se sekají ve velkých městech, se to škube, tak to taky je nějak zoptimalizovaný, to taky by mělo být v pohodě. A spousta dalších drobných oprav. Takže bylo to otestované na té beta verzi, předpokládám, že to teda bylo schválené a je to teda implementované už do hry. Už vlastně od toho minulého dílu, co jsme hráli, já jsem vám to hodil do popisku pod to předešlý video, ten update. Možná bych ho mohl hodit ještě i pod tohle video, takže pokud byste si to někdo chtěl pak dopodrobna projít, co všechno to obsahuje, ty změny v této verzi, tak můžete potom pod videem. Tak, kostel tady, jak jsem říkal, hotovej. Podíváme se, kolik nám teda přidává úroveň kostela. Předtím plus 5, teď plus 1. Tak to bylo zřejmě nějaký období, kdy jsme dostali pochvalu za to, že jsme rozšířili. Dobře. Jídlo 8 měsíců, palivo 17. Jídlo nám teda furt klesá, což není úplně dobrý. Na pile jsme teda někoho zaměstnali. Lovčího máme taky jednoho, ale on teď nemůže lovit, takže já ho asi stáhnu. Jo, on má stánek zase. No jo, ale má stánek, že jo, s masem. Jo, mám ještě maso. Já bych docela spíš bral, kdyby prostě se to nosil do té spižírny a měl stánek tenhle ten šlobrda. Můžu já mu... Tak teď nevím, teď jsem ho asi povolil. Když jsem to odklik. Ne, takhle je povolený asi. Takhle jsem ho povolil a takhle bych ho mohl tady lovčímu zakázat. Bych předpokládal. Já mám pocit, že v tom testovacím režimu to bylo jakože škrtlý dokonce. Co si to nepletu. Ale uvidíme, no, jestli teda on zruší stánek. Můžu ho odebrat. Já o tom teď stejně nepotřebuju, poněvadž jsem si nastavil ten limit tady 8 kousků a tady jsem na 7 dokonce, takže jak se tam píše, pokud to klesne pod limit, přestane lovit. Takže na 7 zastavíme, výborně, a je pozor, já mám sběračů už hafo tady. Což já bych teda asi taky tady nechtěl, aby sběrači měli stánek. Já bych radši, aby to měli ty jistý sípky. No, zatím to má jeden těch sběračů, tak to mi asi nevadí. A předám tomu teda ještě čtvrtýho, no. Pozor, sezóní vzrůstá, oni totiž ještě ani nezbírají, proto mi to jídlo nepřibývá.
Teď máme červen, léto, plodiny rostou, hrozí sucho. Ty brďo, neříkej mi, že oni budou nakonec fakt chodit na ty bobule až na podzim. To tady prostě nikdo v tom lese není z těch lidí. Takže to znamená, že tam mám zbytečně tolik lidí. Tohle nechci prošvihnout ten moment. Ještě vrátím. A už nemá stánek. Vrátili jsme rodinu a stánek zmizel. Tady možná dokonce byl, si myslím, a udělal se tady místo. Zatímco tady frér na sýpce. Frér na sýpce taky zrušil stánek evidentně. Tak nevím, kdo nám teďko prodává jídlo. Stánek s jídlem. Lidé, včelař prodává jídlo. No výborně. Aspoň někdo. Mimochodem včelaře můžete mít dva. Na jedno to území. Jinak pak stejně víc už neprodukujou. A my máme jednoho, takže já bych možná ještě jednoho někam někde, co? Možná, že bychom... Tady u té silnice, to je takový blbý. To tady by se mi líbil vedle něj. Ale nechci kvůli němu teda zrušit tři stromy. Kam já ho vrznu? Tady kdybych se takhle blbě šikmo neumístil tu. Tady bych chtěl být někde v přírodě ty včelky, to je jasný. To třeba někde tady. Tady vede přeci ta cesta. Vlastně. Tady vede ta cesta k tomu. Tý, jak se to jmenuje? Hrnčířská hlína nebo co to je? No ne, tady. Jíl. No, k jíloviště. Jíloviště u Prahy. Tak tam to přesně vede. Takže. To nechci obecní pec. Kde jsem to našel? Tady. Tak. Tady flákneme do lesa ještě jednoho. A v podstatě. Jo, my jsme to jenom říkali, že jo, že tohle jsou permanentní a tohle budou ty sezónní, proto jsou tady oddělení. No ono, logicky v zimě med taky nepůjdete sbírat. Můžeme si zkusit pojat tady, jestli tady někde je. Zkusíme suroviny. Podíváme se na to. Tak dobře, takže surovina med jsem nenašel. Je možný, že jsem to projížděl tak rychle, že jsem to přehlíd, ale... Jako měl by tady... Jo, je tady, hele. Jasně. Takže med se řekne apiary asi, dobře. To jsme nepotřeba úplně vidět. Včelín. Tady to píšou taky, no. Každý region dokáže uživit dva včelíny. Pokud jich, jo, tak to je úplně stejná informace. Pokud jich postavíš víc, výnos se nezvýší. Tak dva máme. Nedozvěděl jsem se teda z toho tady, jestli to je sezónní nebo ne. Vidíte, že vliv nám krásně roste. Bych potřeboval nabrat víc toho žrádla, aby jsme mohli zvýšit ty desátky a tím pádem by nám to přibývalo rychleji. Ale jdeme na ty kozy tady, aspoň jedny. Výborně. Aby jsme měli zase dostatek těch ušní. Víte, že ušně jedna a kůže 10. Sladovna připravená, kalcovská dílna taky připravená, ale to se bavíme furt s ovcí, že jo? Dobytkářská stanice. Dovoz, ale dovoz ovce. Jednu za 30. Je vardě, tak teď nevím, jestli jsem to neutratil. Povolit obchod. Je to ten dovoz, takže bych měl... Jo, povolit obchod. Možná nemusím mít někoho ještě tady, teda... Prostor ve stájích. Prostor ve stájích, jo. Pozor.
Jo, jednoho meska. Jo, ovce, tak už to vidím. Na pastvinách 64 prostor, výborně, ovce 0 a ty jsi někdy viděl, tady je 55 prostor, tak oni mají možná ještě tady, jo, tady mají ještě prostor. No a ono pak se nějak dá, co jsem to, teď nevím, kde to bylo, ale nějak se dá udělat, že to pole, to se tady se to někde udělalo, že jo. Někde to tady bylo, že to pole se dá využít, když ho jakoby nemáte. To prčic, kde to bylo? Někde se to tady dalo udělat. Jo, tadyhle. Umožňuji využít pole ledem jako pastvinu. Chci to představit, že bych tady migroval ze stádem ovcí. Kvůli tomu, že jeden rok v podstatě chci vynechat. Lubo měl dobrý nápad pod videem, že jsem neměl ty pole osazovat všechny. Že jsem si měl půlku nechat na příští rok. Ale já jsem to chtěl vyzkoušet, jak to, kolik toho sklidíme, jak to bude vypadat. A musíme s tím samozřejmě počítat, no, že příští rok musíme nechat větší část ledem, aby se nám to obnovilo. No. Možná jenom nějaký jedno políčko necháme, aspoň jako, aby jsme měli nějakou udržovačku. Ale uvidíme, no, uvidíme, jak kolik toho sklidíme. Tak, kozí chlívek asi hotov, jo. Jsou tady, tady to vidíte, koza. Tady jestli jedna. Je to dost drsný, no, teda čekal bych, že z kozy třeba budeme mít mlíko. A ona je z ní ta ušeň, což je v podstatě z ní ta nevydělaná kůže, že jo, takže chudínku stavují z kůže zřejmě ovci. Morbidní ten středověk. Tak, co tržiště? Rozmanitost jídla 84%. No, moc se nám tady nedostává. Med chybí, že jsme udělali toho druhýho včelaře. Oblečení. Oblečení jakž takž máme. Tady by prostě chtěli už tu druhou úroveň, no. To je jasný. Tady už se nám taky nastěhovala rodina, to znamená, že tady zmizely ty vykřičníky hrozný. A už pomalečku můžem, no. Tohle to ještě je na první úrovni, tohle taky, to vidíte tady v kroužku, jsou ty dvojky. To vidíte na jaký to je úrovni, tady dokonce chybí palivový dříví. Mám 262. Donesi. Ještě se můžeme podívat teda, stánek máje. Dřevařská chýše má stánek a tadyhle hoši ze skoru taky mají stánek, takže oba by tam měli nosit. To je ta sípka. To ještě furt neudělala ten stánek. Tenhle borec taky ne. Tak mamo, já ho zkusím vyndat a dát tam zpátky. Jestli se neumoudří časem. To bych asi úplně nerad, že by ty lidi tady jako to nechli distribuovat. A jako dává to smysl, že když to je zaplý. Takže to je jako aktivní. Kdyby to bylo škrtlý, asi by to bylo přehlednější. Tak, dřevo. Dřevo nic moc, páč oni ho teď nosí hrozně zdaleka. Oni ho si až tady někde kácejí tady dole. Nicméně, tady už se na to pomalečku zalesňuje, vidíte jak náš lesník pilně to tady osadil. A už mu změním oblast. A můžeme tady takhle. To ještě dosází tohleto, ať to máme po ruce. Tak a my to teda zkontrolujeme, máme teda 18 rodin, 19 volných míst. Nic moc. Nic moc, takže založíme nové parcely. Dáme tam dva nebo jeden. To možná dal jeden, ne? To bude mít stejně vejminek. Ale není tady nic k tomu. Není tady nic k tomu, takže... Jo.
to takhle ještě prodloužím. Stejně nemá nic k tomu. Já jsem totiž chtěl ještě, aby se mi vešel jeden tady, ale tam teda dáme něco jiného. Je to takhle dostačující na nějakou další zeleninu? Ještě málo, co? Ještě to prodloužíme. Jestli jsem ještě zeleninku. Dáme jako dva normálně takhle úzký. Bude tam zelenina. Hotovo. Tady se teda podívám, no když tady. No je tohle hospody. Tady jsou sice zrovna ty dřevorubci, ale... To možná můžeme protáhnout až takhle. To měli nějak zároveň. Nemám dříví. Já totiž nechci stavit tolik těch baráků, ale dokovať to neumístíte, jo, dobrý. Jde to udělat. Tohle je sice jenom teda na bydlení, teď nic dělat nemůžou, ale aspoň tady budeme mít možnost mít aspoň malý kurník nebo něco. Takže 1, 2, 3, 4. Máme teda místo založený pro 6 rodin zase. Tak, necháme to postavit. Máme na to teda jednoho stavitele. Takže to chviličku potrvá, ale to nám nevadí. Co naše salaš? Už tam jednoho pána zaměstnaného máme. Dobytek nic. Obávám se, že budu muset opravdu tady někoho zaměstnat. Aby někdo něco přines. Tak jednoho stáhnem. Tady tě zaměstnáme a ukaž se, co uděláš. Obchod, ale dovoz. Kupovat, dokud nedosáhneš požadované množství. Možná zvednu na dvě, klidně. Ale potřebuji tady teda nabrat to bohatství, no. On teď vlastně nic nekupuje, protože já jsem to utratil za tu kozu. Jsem si to neuvědomil. A použil jsem prachy na tohle. No, ani maso z toho není nic, jenom prostě ty ušně. Dobře, jak se to jmenuje? Usně? To mi říká blbě? Jo, usně. Ale usně zní líp, ne? Tak, volkové makaj. Pokládám, že tahaj to dříví. Chodní stanice. 40% tady máte nasyslených, jo? Máme prkna. Prkna prodávat, pokud jich je více 80. Jo, máme 163 prken. Aha, tak můžeme tady zase klidně jenom pána uklidit. Tam furt nikdo nechodí, co? Koukal. Tak ho necháme jako stavitele. Pojď mi postavit ty baráčky. Vodu tady mají na této straně, takže pohodička. Druhá studna je tady. Já teda jsem zatím neměl požár ani jeden. V nastaveních jsem nic neměnil, že bych jako snižoval nebo něco. Dále máme červen. Léto rok 2. Ne, takže asi po tomhle roce nám začnou počítat tu daň. Můžeme se na to podívat. Každoroční, tadyhle ekonomika. To najdem. Co je tohle? Jo, to je to s tou šipkou, kolik to máme. Obchodní místa. Já bych chtěl dokonce možná i toho. Toho prodejce. Ale není to obchodní stanice, je to... Jak se to jmenuje? Tady, dobytkářská. Tak to tady, myslím, že nepomohli. Možně obchod. Takhle, kde by se mi ta ovce tam vyčarovala? Samozřejmě musím koupit. Ale... Vylepšení...
tady někde. Tady bych čekal, že to bude. Tomhle, ale nevidím to tady někde. Tu královskou daň. Ten escape pořád prostě svádí k tomu. Tady se o tom nic nepíše. Daně. Bych zvýšil daně? To naštvu lidi. Tady ten vliv teda taky leze jak šnek. Chvíli ještě potrvá, než si šáhneme na další region. Co ty sběrači? Ale stále, tam je totiž ta, stále vzrůstá tam je. A je to tady napsaný přímo, že to je sezónní. Tady se teda nic takového nepíše. Ale med se teda má veliký obliby evidentně, protože tady žádný nepřebývá. Musíme tady aktivovat druhýho včelaře. On má včelař, jo, ten to měl zaplý už automaticky. Dejte ten stánek, sakra. Ten vás nervózní, tak tomuhle tomu to vypnem. On to bude nosit zřejmě buď k tomu prvnímu včelaři, anebo prostě do sípky. Děkujeme, dostali jsme 100 penízků obchodní stanice. Tady je nějaký seznam. Když jsme viděli, kolik jsme čeho prodali. No, evidentně ty prkna, že jo? Borec prodal. Výstále animace. Naloženýho nákladu, to bude on totiž. Takže máme 100 prachů. Tak teď bych prosil tady, kdybyste byli tak moc hodný. Tady čeká. Kuň čeká. Já bych si s dovolením, jestli bych mohl poprosit. Mohli bychom koupit i meska. A to si může koupit tady. A to jsme asi koupili, nebo ne? Dobytek. Objednat zvíře. Koupíme mu meska, on bude jezdit meskem, bude rychlejší. No se utratili ty prachy. Bolí. Aby to netáhl ručo. Jsem teda někdy někoho viděl, že tady, ale to zřejmě jiný obchodník, ne náš, poněvadž my dneska ještě neměli, když se to totiž píše. Máme jednoho koně, že by tady byl kůň, ne, tady jsme objednali dneska. Tak kde máme koně? Dobytek, tady čeká kůň, ale v dobytkářský stanici čeká kůň. Já bych prosil tady ty ovečky. To je pak ještě musíme nějak přesunout, že jo, asi na tu pastvinu. Protože tady se píše, že jo, že prostor je tady a tady je další prostor. Že by to bylo, myslel jsem, že tady je určitá oblast, není dobře. Není blbej snad, ne, vidíš, že má louku vedle sebe, tak ukaž, co děláte doma. Nové žoldácké čety, děkujeme. Vliv se zvýšil. To není náš oltář. Jak vliv, komu se zvýšil vliv? Doufám, že tohle je moje území, teda to červený. To bych nerad, abych tady měl nějaký strejdu hned. Tady teda si můžeme připomenout, že se zobrazují ty stavby postavený. Se propisují na mapu. Je moc hezky udělaný. A ona v podstatě mapa není nic jiného než oddálení až úplně nahoru do mraků, protože to je ten samý pohled, akorát to kolečkem přibližujete, oddalujete. Tak jak teda s váma tady? Už teda někdo se rozhoupe? Nebo nerozhoupe? Máme taky stánek. Já bych možná... No, má jaký stánek. Já bych byl za zkusit jakoby variantu, ale hrozně si toho bojím, mi to ceně skolovalo. Že by všichni nosili jakoby do skladů. Dobře, tady na všechno sklady máme, že jo, se můžou nosit ty věci. Tady to dokonce podrobně, že jo, co všechno se tady dá uskladnit. Tak oni by to mohli nosit všichni do skladů. A tady borec ze skladu by měl prostě stánek.
nebylo bych tam 300 těch známků. Máme novou rodinu, což je super, protože já hned ji použiju tady toho druhého včelína. Předpokládám, že čím víc rodin, tím větší produkce, logicky. Takže jsme teoreticky mohli nejdřív tady ten naplnit, kdyby to šlo. Ale já jsem si zase říkal, kdyby to bylo jako ze dvou různých lesů tady, že jo, tak ty včelky. Nevím vlastně, proč jsem dal včely do lesa, teď vlastně včely v lese, co tam budou sbírat, že jo. To mělo být spíš někde u toho pole. Tak, jak jsme na tom teda? 19 rodin, výborně. Zatím teda 19 baráků. Vám to tady nestaví, chlapci. Klády máme, takže mělo by to všechno být v pohodě. A já rovnou teda, když už můžeme tady vylepšit tyhle poslední. A tady nemám splněno, nemám dříví. Dřevorubce nevím, no, jestli odsaď nevyjmout a nepřendat je jinam. Já už si totiž myslím, že za chvilku je budu moct zase použít tady zpátky doma, jo, tak s nima nechci moc úplně šachovat. Navíc si nejsem jistý, jestli to přestěhování u nich můžeš zadarmo přesunout. No, minule jsme chtěli stěhovat a ono to tu budovu celou rozebralo, jo, tak já bych nerad šel o jediný dřevorubce. Zatím to není akutní, zatím furt dřevo máme. No, teď jsme dokonce stopli tu pilu, myslím, že jo? Jo, takže tady taky dřevo nebude ubejvat. 5 měsíců to jídlo furt klesá, to není dobrý. Máme aspoň, počkej, tady se můžu podívat někde, tady je. To není jídlo, tady je jídlo. No, klesá a vajíčka nepřebejvají ani. Máme 8 masa, ty vejce mizej a ten met je taky okamžitě všechno rozdaný, ten taky nakonec zůstává. Uvidíme, co nám přinese tohle, jo. Což teda mě přivádí taky na myšlenku, že my vlastně na podzim sklidíme. A já nemám ještě postavený další ty budovy k tomu. Což je asi tady. Dobře, ne, to je jenom sklad, takže tady. Bych očekával. Jo, oni to dali semka. Budeme potřeba mlín a budeme potřebovat pec. Tak, a teď kam s nima? Sýpka. Až do sýpky budou nosit obilí. Jo, obilí mouka do sýpky. Tak já nevím. Neuděláme si tady zvlášť sýpku. To docela dává smysl. Tohle je sklad, tohle je sýpka. No, prosím, taková malinkatá. Tady by se možná takhle hezky vedle té farmy, co? Tady by to totiž mohli nanosit všechno z těch polí. Já to tady potom nastavím, že to mají nosit sem. Tady to pak zakážu. Můžu dát možná rovnou, protože to stejně dřív nebude. Takže obilí a mouka. Ne, sem. A obilí a mouka, jo, tady zakážeme. Co tady to ještě, pozor. Pšenice, to je super, tady obilí, mouka. Pšenici, až že to se nosit nebudete, necháme to vložit na jídlo a pivko. A tady to udělám obráceně, tady zase to všechno. Zakážu jídlo a dám sem ty vstupní komodity. Takže to máme. Potom bych potřeboval teda tady tu mlín. Nemáš do stromu. Budu potřebovat mlín a budu potřebovat tady pec. Naštěstí je malinkatá, ta se vyjde kdekoliv, může klidně tady. Tady by se někde dal ten mlín k tomu. Tady bych potřeboval, kdyby ten pán konečně přivedl ty ovce. Stále nula. Jsem tady zbytečně mám zaměstnanýho člověka. Říkal jsem si, že kdybych ho náhodou tam odsaď vyndal, že by mohli mít pocit, že to nepotřebuju dodat. Takhle on aspoň bude teď uhánět, tam bude chodit každý den a bude říkat, už jste mi koupili ty ovce. Prachy mám hele na dvě úplně v pohodě, jo, tak
třeba něco dělám špatně, jo, kdyby někdo věděl, klidně řekněte, tady to taky asi nejde, že jo. Vylepšit na malou stáj. Aha, k čemu mi to? Takže, no tak pomůžem, ne, dvě prkna. Až to vylepšíme, ať se mají zvířata líp, že jo, tady stojí jenom u klandru, tak třeba budou mít stříšku. Neříkám, že bych teď teda neměl moji stavební firmu trošku v permanenci, ale oni to časem udělají. Tohle taky udělají. Ječmen, a co ten len? Len se nosí kam? Len bych typoval na sklad, jako. Jo, len se nosí až sem. Což nevím, teda, to mi trošku taky nevychází, protože tkalcovská dílna je tady, takže oni to ponesou. No, mohli by to nést rovnou ty tkalcovský díl, nižíme po cestě, ten len, to by dávalo smysl. A tady jsem si říkal už minule, že bych jim tady takhle hezky přivedl cestičku k těm polím, aby chudáci nechodili bahnem. Takhle to hezky tady protahnem a jak oni budou chodit hezky po cestě. Uvidíte, jak bude za chvíli vyšlepaná. Čírem na to teda, jo? 22 ze 42. Jsme v podstatě na půlce, skoro půlka dnů. Je v čudu. Tady máme 14, tady 8 jenom. Tady to úplně nefrčí teda. Přestože tady je docela slibný ten výnos. No a tady jedna, že jo? Tady je úplně, tady jsme to prostě až pozdě zasadili. Víte, že to má několik fází růstu, jako ve farmingu. Tady už nám krásně zlátne ta pšenice. Tady ještě zelená. Tady je teda úplně zelená. Takže to má fakt několik těch úrovní. A tadyhle len je ještě nějaký úplně jako záprdek jenom. To jenom nějaký mini rostlinky, vidíte, že nula stále. Tak uvidíme. Oplocení. Tak tohle je ta možnost to oplotit. Ale to nemáme vyzkoumaný tady na tom. Jo, oni to berou zároveň jako hnojení, že vlastně ty zvířata to tam pochyndějí a pohnojí, takže se pak zvedne ta úrodnost zpátky. Ale vypadá jak stráž, on to je lesník. Líbí ty chlopaty kulatý. Připomíná to spíš takovou tu na vyndavání chleba z pece. Nevím, jak se to jmenuje. Ale je to hezký, každý dělá něco jiného. Je tady cvrkot šílený. Tady někde se můžeme podívat, když to natočím, tady je našeho spůdka. By to šlo někde přejmenovat, tak já bych tady napsal rovnou udušku. Hostinec, ne na zhole, ale hostinec udušku bych tady nazval. Pěknej, taky teda mimochodem trochu připomíná z Medieval Dynasty. Hostinec. Počasí nám teda úplně nepřeje, ale na to pole by nám mohlo trošku zalejt. To trošku povyrostlo, bylo by fajné. Prosto na pastinách. Hele, podle mě něco dělám špatně. Ale tady, pozor, tady někdo jde hoši. Jeden z těch mých ajterlíků někam vyrazil. To znamená, že někde určitě domluvá obchod. Jo, ale jde pěšky. Jde pěšky a jde daleko, ale vypadá, že pro něco jde. Tady všude všechno je zakázaný. Hele, a co ty je hněta, co to je jako? Cože? Jo, to je zakázaný obchod. A nemusíme asi to... Odjehněte? Vypiplat? Když pozor, ovce jedna. O, ne, tak to nechci. To se nám namnoží samo. Aktuální přebytek ovce jedna, kde seš, pojď sem. Prosto napak. Tak, kaž, máme ovci. Někde jsem zjistil, že máme ovci. Les, babělče. Tady, jedna. Jedna z 55. Bohužel to ještě není spasený ta tráva, takže to je tak vysoký, že ovce není vidět. Aha. Tak ještě mě napadá, že by jí teprve nes.
že by ji neste prvé, a tím pádem je tady nebyla vidět. Tady jsou taky lidi pryč, tak ukaž. Jo, doma jsou. No ale viděli jste to, ne? Tady dobytkář, ale je dobytkář. Dokonce... Tady máme, tady nám ji vede od holčinu. No, vítej. Počkej, ovcím dávat jméno, nebudem, ne? To bychom pak nemohli sežrat. Tak Kunst nám dovez Endlej, ovečku Endlej, děkujeme. Máme první ovci. Skvělý. Z nás farmáři. Dodajete to. To nebylo tak těžké, ne? Začalo počkat. A i ovce budou. Ale teď už tam nic není. Teď už nic neroste, jo? Už tam je napsaný jenom sezónní. Mě to vykoumá, takže... Tady ten nános ještě se obnovují. To bylo na jaře. Ještě přes léto tam byla ta šipka. Jakože rostou a oni už nemají kam růst, protože to je plný, že jo? 240, i s tím teda, že máme ten perk. Že normálně byste měli 120. Tohle bych taky chtěl. Lepšit. Nemám modlý bod, mám 0. Museli bychom na další úroveň, což znamená 3 baráky na třetí úroveň. A to se nám jen tak nepovede, protože nemáme furt tu hospodu, nemáme ty hadry. Takže ještě musíme počkat. Musíme počkat. Tak. Není na to udělat kontrolu. Ve svém panství vezmeme to asi pokusem. Už máme kozy 2. Pozor. To je báječná zpráva. Chtěl bych potkat někde naší Endy, nebo jak se jmenuje. Kde pak seš? Naší ovec jsem chtěl potkat. Tady se upgradeuje na druhou úroveň. Vypadá, že tady nemám konec procházky. Jasně, tady nemám žádnou cestu. Kolem toho. Což bych samozřejmě chtěl mít. Nejsou pak daleko produktivnější, když chodí po cestách, tak chodí rychle. Já jsem to dělal schválně, protože jsem chtěl vědět, kde je ta Endy. Jsem ji našel. Musím najít sebe. Endy jsem viděl přesně tady. Tady, kde jsem já odešel, tak Endy přišla. A nachytali mě. Někde tady musí být pomoc, já jsem ji totiž viděl. Ale on jde... On jde normálně s kratkou. Ten frajer. On neskáče, ten můj. On jde s kratkou a tamhle se mu zasekla Endy. On to bere normálně dušnou čarou. On se nezdržuje zase, že? Tak, ukaž. Ukaž mi ten můj poklad. No jo. Mohlo mě to napadnout taky, že jsme mohli objednat spíš jehňata. By nebyly tak drahý. Ale... Ona zase, když bude na pastvině, tak bude mít zvýšenou porodnost. Bude mít svoje vlastní jehňata. A my teda kromě toho, že budeme mít z nich vlnu, tak je v podstatě pak asi moc i prodávat ten přebytek. Tak ukaž, co s ní uděláš. Chci tady jako přijet, jo? Tady ji zavřeš teďko. A... Náš bača si pro ní dojde. Nějaká karanténa musí proběhnout, samozřejmě. Je takhle. Takže holka dospělá, se bere a jde sama. Přes les nechoď. To je nebezpečný. Ale odvážný kus, to bude jistě, jistě odvážné i potomstvo. To mi tady trošku chybí. Nějaký jako... Že by vlci naběhli nebo něco, přeci jenom tenkrát byl docela běžný, že vám toho půlku požrala divoká zvěř. Nevím, jestli jsem teď neudělal chybu. Jo, dobrý, na malý půdky jdou projít. Tak ovec vylez. A, tamhle už jsem ji viděl. Za chvíli je tady. Podívej se, co tady máš, normálně. Tady máš švédský stůl hadr. My to samozřejmě nepřeskočíme, ale ty si jistě poradíš. Tak vítej doma, za chvilku přijde kámoška, doufám teda, protože nemusíme řešit takovou věc jako je třeba Beran. Ukaž obchod, lidé,
Ten je doma. Ten je taky ne, už ten je najednou sušení doma. Zajímavý. Ještě před chvílí byli dva na cestě. Tak ale hele, ovec dovez. Dovez ovec. Tak dobrý, já jsem spokojený. Mám tady obchodovat. Požadovaný přebytek 2. Dáme 3. Jo, dobře. Podaješ to. Klidně můžeme začít se 3 ovečkama. Já prostě potřebuji jenom, aby nějak ten titlik z nich sundaval prostě tu vlnu. Ještě se musím podívat tady někde. Mě napadá ovčí farma. Tady se to dokonce píše, ovce musí nejdřív dovést obchodník s dobytkem, ale mě šlo o to, jestli to taky není sezónní, jo? Jestli to nedělá jenom... Už si přines. Vlna. Ale on už má první vlnu, ona ovce teď přišla a on už jí s tím stáhnul po cestě. Tak to je dobrý borec. Tak máme první vlnu, skvělý. To znamená, že když zaměstnáme někoho tady, tak tady borec z toho udělá, že jo, pamatuju si to dobře, borec z toho udělá, ale není poželužna tady, jo, a vlny, jo, slouží k výrobě příze. A příze si myslím, že už by měla být ta druhá, do té druhé úrovně, ne? Jo, pozor, příze je furt první úroveň. Takže on sice bude dělat přízy, ale my z ní ještě musíme vybouchat to. Nechci. Výrobně plátna zelnu. Jo, takže my z vlny děláme furt jenom první úroveň. My prostě potřebujeme ten len. Takže co jsme udělali je, že tady teď po těm lidem rozmanitost oblečení. Takže si budou moct vybrat mezi přízí a kůží. Skvělý. No, každopádně jsme se zase pohnuli, baráčky se nám dostavujou, rodina se nám taky přistěhovala. ČVC je červené, předpokládám, takže ještě srpen. Hodiny rostou, hrozí sucho, tak požár zatím žádnej, za mě dobrý. A pomaličku se rozrůstáme. Vzhůru k lepším zítřkům, řekl bych. Já vám pro dnešek poděkuju za shlídnutí, mějte se báječně. A u dalšího videjka, nebo příště s námi na streamu, se budu těšit na viděnou.